Určitě znáte tu písničku Tam, kde se stýká, tam umělník proud řeky Labe s Vltavou. Tak Mělník rozhodně stojí za návštěvu. Je to nádherné královské vinné město a taky vinné město, protože je obklopeno vinicemi a opravdu mělničtí vináři konkurují těm moravským. Je tady například skvělý školní statek Mělník a jejich vína byla zrovna minulý týden oceněna velkou zlatou medailí. Takže doporučuji. Je tady spousta úžasných věcí k vidění. Tady za mnou je například nádherný mělnický zámek, ale to, co je skutečným unikátem, to je mělnické podzemí. Je to studna středověká ze 13. století, která je dokonce zapsána v Guinnessově knize rekordu jako nejširší tuzemská studna. Ale opomenout nesmíte ani zdejší přírodu, protože například nedaleké Kokořínsko, to je opravdu krásné a na kole zažijete nádherné dny, takže vyražte.